Za tebou. Lišáku, za tebou. Dobře, dobře, ale Davide, jste mu ten přes. Sebe. Ještě, tak, pojď tam! Levo! Tak, dobře! Dobře, pojď tam! Tady nejsme. Mího, pomoct si, nech pojď na hlavu! Tak, či to zpětne. Dobrý balón! Mati! Hezky udělaný, ale louze, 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 louze! Tak, pojď si! Dobrý balón, losaj! Vího, polí! Ruky! Druhou! Druhou! Ale! Vího, ty to dáš ještě o to! Pojď druhou! Tak, ruky si to, zakonči to! Tak! Okay.